Takže, jak víte, už se blíží Vánoce a už mám všechno připravené, mám ozdobenou klec. Svítící panáčky, svítící svíčky. Dokonce máme i ty lampičky na okně. Už je to dlouho, co jsem nenatáčela. Tady vám ještě ukážu moji postel. Takže tady jsem si to krásně vlepila. Tady ještě, jak můžete vidět. A co do toho nechybí? Sakra, já tam nevidím. A co nesmí zapomenout? Stromeček. Máme to ještě jedny světla. Kde to máme? Smí do toho chybět stromeček. Nic. No. Tady. To už se nepočítá. Tady máme krás. Tam máme už akorát na chlutobičky. Tam se žádný svítilka nemáme. Takže asi nějak takhle by měly padat. Sladkosti tam ještě nemáme, protože bychom to sežrali pravděpodobně. A to jsou naše modrý, krásné Vánoce. Doufám, že si vy taky užíváte Vánoce. Vánoce už budou za 2 dny, což je hodně brzo a hodně se těším. Takže váš Sněhuláček Poslík vám přeje všechno nejlepší k Vánocům. Ať máte hodně dárků. A o Vánocích bude jen speciální díl. Nevím, kolik dostanu dárků, možná dostanu jeden, protože už jsem dostala hodně jich předem. Tady klec a morče. To stálo hodně dohromady. Morče stálo 100 a klec 700. Teda 600. Takže přeju vám hezký Vánoce. To já, zdravím Bára. A ať se vám daří, ať dostanete hodně dárku, ať jste hlavně spokojení. Ať máte hodně cukroví, to hlavně. Perníky a tam ty krabiny. Tak čus.